Prima uvádí Vraždy v Midsomeru. Král rybář. Ahoj, Vaneso. Ahoj. Dobrý? Jo. Určitě. Ano. Dáš si něco pití? Jo. Milý mladíku, existuje propastný rozdíl mezi touto knihou a vědeckou archeologií. Doufám, že o sobě netvrdíte, že jste archeolog. Můj otec byl archeolog, pane. No, jako populární pojednání o pohanské kultuře je vaše kniha velice zábavná. Yes, Ešmoulova mizera. Ovšem zmínka o tom, že se v Midsomer Barrow objevilo keltské obřadní kopí a kalich, je jednoduše smyšlená. Chcete říct, že tam nebylo naleziště? Ach jo. Jenom říkám, jako vědecký archeolog, musím mít veškerá tvrzení podložená skutečnými nálezy. Nemohu si dovolit fikci. Cože? Ahoj, Gerete. Ahoj, Vaneso. To je lepší než Indiana Jones. No nic, musím se vrátit do Oxfordu. Naschledanou. Výborně, Davide. Každá reklama, dobrá reklama. Nejdeš na pivo? Ne, nejdu. Mám něco domluvení. S Vanesou? Jo. Co myslíš? Že tě má Vanesa omotanýho kolem prstu. To si myslím. Nemůžeš si najít stejně staré děvče. Ochu. Jestli něčemu rozumím, tak jsou to ženský. Jasně, tati. To já vím. O čem to je? Mytologie související s Midsomer Barrow. Jaké používali keltové symboly a rituály, aby se spojili s duchy? Díky. Prostě snůška blábolu. Máma tě stejně nedovolí, aby ses přiblížil k mohyle. Na co ji potřebuješ? Na oslavu letního slunovratu, na oslavu nejdelšího dne. Ta přece většinou probíhá na návsi, nebo ne? Ano, ale mohyla byla postavená na oslavu slunovratu.
Je to jedinečný okamžik, kdy se vystřelí hořící šíp proti slunci a tak se uvolní regenerační síla. Můj otec, Paul Reed, byl první archeolog, který na to přišel. David si asi myslí, že je to nějaká pohanská Viagra. Proč by se nemohla konat oslava slunovratu u mohyly? Můj otec tam zemřel. O, promiň, to jsem nevěděla. Máš tady toho svýho nápadníka. Jak poslušně čeká. Ahoj, Gerete. Ahoj, Harry. Frajírek. Gerrit si tu knihu nekoupil. Je to i tvoje rodina. Nechceš s ním o té oslavě promluvit? Kašli na to, není to fér vůči Anne. Tak se jí zeptám sám. Davide, musíme se rozvést. Chystám se k právníkovi. Ne, Miriam. To není normální noc. Počkej a uvidíš. Děkuji, Joyce. A prozraď mi, co máš v plánu na dnešek? Chystám se na tu přednášku do knihovny. Jak o ní mluvila Kali? Ano. Artuševská legenda, historie nebo mýtus. Osvícenec přijíždí do kost. Nedělej si srandu. To by mě nenapadlo. Potom se půjdeme podívat do Midsummer Barrow. Údajně to má nějakou historickou souvislost. Vážně? Mhm. No, máš toto krásný den. Měj se hezky. Není nádherná? Mm-hmm. Je od stejného Berana jako ta, se kterou jsem loni vyhrála první cenu. Odpoledne mám schůzku s Vanesou Stonovou. Vídáš se s ní nějak často? Líbí se mi její styl. Asi se s ní pustím do podnikání. Jen nechápu, co má znamenat ten románek s Harrym Greenem. Harry je náhodou hodný kluk. Jako jeho otec? Nevypadala, že by měla zájem o dům u mlýna. Mám spíš pocit, že na ně chce sehrát nějakou habaďůru. Nathana a Harryho určitě nevyženeme. Jestli to s tím mlýnem klapne, tak by to byl další prostor k využití. S Vanesou by se nám hodil. Pro boha, nevyhodím přece své přátele z domu. Přežijou to. Ne, Gerete. Nebuď směšná, mami. Už se vykašli na starou nešťastnou lásku. A tak se tedy mýtus o králi rybáři začlenil do artušovské legendy. Když se Keltové obrátili na křesťanství a stal se součástí příběhu o svatém grálu. V legendě o Artušovi přichází mladý rytíř na dvůr krále rybáře. Musí položit správnou otázku ohledně grálu, aby tak zachránil zemi. Pokud se mu to nepodaří, celé království zůstane pustinou. Je tu ještě jedna spojitost s mýtem o králi rybáři. Ale o té si něco povíme až na posvátném místě. Nyní si dáme krátkou pauzu a šálek dobré kávy. Děkuji. Díky. To byla úžasná přednáška. Ty nádoby ano, jsou ano, pochází původní? Z tohoto období, ano, ano. Promiňte. Možná by vás to mohlo zajímat. Děkuju vám. To napsal manžel. Možná znáte jeho otce, byl archeolog, jmenoval se Paul Reed. Samozřejmě. Už se těším, až si to přečtu. Děkuju. Měla bych se představit. Jane Willowsová. Joyce Barnabyová. Jsem kulturní referent. Takže to vy zařizujete tyhle přednášky, že ano?
Moc se mu tady líbí. Pochází z Norska. Chystá se u nás na nějaký výzkum v archivu. Král rybář. Jaká byla přednáška? Sympaťák. Norský archeolog Per Hansen. Neznám. A dobrý? Jo. Dala jsem mu jeden výtisk tvé knihy. Nikdy nevíš, třeba to k něčemu bude. Měj se. Takhle to sice bude o něco dražší, ale mám sponzory. A do té doby, než proběhne rekonstrukce, mám zdarma reklamu na pekárnu. Máš to vymakaný. Jistě. Napadlo mě... Nemusíš schánět prachy na mlýn. Mohou se z nás stát partneři. Nechci partnera. Zabrali bychom i dům a otevřeli restauraci. Gerete, dohodli jsme se. No, malá změna. Strávila jsem na tom spoustu měsíců. Stálo mě to prachy. Platila jsem právníky, plánky a vůbec... Neříkám, abys do toho nešla. Říkám, spojme své schopnosti. Vím, že se ti líbím. Ne. Grete. No tak. Přece nám nějaký holobrádek nepokazí dobrý kšeft. Nech mě. Ahoj, Harry. Myslíš, že tam nějakého pstruha chytíš? Když tady bude lovit štika, tak ne. Už po ní jdu. Hodně štěstí. Určitě to tady dobře znáte, když zde bydlí vaše dcera. Není tady dlouho. Přistěhovala se po rozvodu, aby měla změnu. A jsme tady. Podívejte. Posvátné místo. Ten příběh má spoustu různých verzí. Jednou z nich je ta, že nejdřív král zemřel a pak se z celého... Koketuješ se mnou od prvního setkání. Další, že království... Zastav se. Gerete! Nechceš si to rozmyslet. Spíš s tím nepravím. V kronikách je uvedeno, že mýtus o králi rybáři je spojený právě s tímto místem. Ale i v tom se výklady rozcházejí. Promiňte. Co se to tam děje? Pane Božek, to je moje dcera. Kdo je ten muž? Gerrit Heldman. Nevadí. Ne, jistě, že ne. Nedaleko je lávka přes řeku. Půjdu se podívat. Jistě, jistě, jen běž. Thank you.
Jmenuje se Gerrit Heldman. 630, svobodný, majitel pozemku a rodinné usedlosti. George Bullard mi říkal, že byl zavražděn bodnými ranami do stehna. Měl protnutou stehenní tepnu. Takže vykrvácel? Ano. Na tváři měl podlitiny, jako by se před smrtí s někým prál. A máme vražednou zbraň? Zatím ne. Tedy, mám jen tohle. Myslíte, že tím byl zabit? To ne, Dané. Tady na konci chybí nějaký bodák. Na to byla třeba síla, aby ho někdo ulomil. Podle stop, které doposud máme, se Bullard domnívá, že byl vyroben z nějakého starého železa. To je Harry Green, správce řeky. Děkuju, konstáble. Harry Green? Jsem detektiv šéf-inspektor Barnaby a to je detektiv seržant Scott. Co pak se vám stalo? Ale nic. Menší nehoda. Vypadá to, že jste se prál. Zvrtla se mi noha a upadl jsem. Může to někdo dosvědčit? Akorát šutr, na který jsem dopadl. Viděl jste včera Gerrita Heldmana u řeky? Ne. A někoho jiného? Jenom Davida. Často chodívá na večer k řece. Myslím Davida Reeda. Ano, toho pána známe. Našel oběť. Říkal, že vás viděl lovit ryby oštěpem. Je tohle jeho část? Jo, ale kde je špička? To mi pověste. Nechal jsem ho u řeky. Divný způsob. Jak lovit ryby? Na štěky skvělý. Schovávají se na dně, tohle je nejjednodušší způsob. Aha. A jak ta špička vypadala? Železné kopí. Takové staré a těžké, ale skvěle vyvážené. Kde jste ho vzal? Otec ho našel kdysi dávno. Kam jste se potom od řeky vydal? Domů. Může to někdo dosvědčit? Ne. Otec tam nebyl. Takže včera jste zde nikoho neviděl, Harry? Tamhle byly nějaké ženské. Prohlíželi si mohylu. Ano, o těch vím. Mám za trest. Věděla jsem, že to jednou přijde, je mi hrozně. Viděla jsi něco? Něco podezřelého? Když jsem mluvila s jednou paní z knihovny, s Jane Willowsovou, zahlédli jsme muže a ženu, jak se na druhém břehu řeky hádají. Byla to její dcera Vanessa. Slyšela, co říkali? Ne, vypadalo to na mileneckou hádku. Pak se rozešli každý na opačnou stranu. Jane se šla podívat za dcerou, jestli je v pořádku. Dovolíš? Jo, a co ostatní? Per nám doporučil, abychom se sami prošli kolem mohyly a nasáli magickou energii. A stalo se? Co? Nasála s energií? Ano, Tome, děkuju za optání. Viděla jsi na druhém břehu ještě někoho, třeba mladíka s oštěpem? Ležela jsem v trávě se zavřenýma očima a vychutnávala si klid. Obávám se, že nejsem dobrý svědek. Děkuju. Harry. Co se stalo? Poprali jsme se. Kvůli čemu? Kvůli čemu asi? Viděl jsem, jak si na tebe dovoloval. Ty jsi byl u řeky? Říkal jsem ti, že to nebudu trpět. Uhodil jsi ho? Nezabil jsem ho. Někdo Gerrita bodnul. Thank you.
Pokud vím, viděla jste Gereta Heldmana s vaší dcerou Vanessou, je to tak? Ano. Pověděla mi to moje žena Joyce. Údajně se spolu hádali. Proto jsem šla za ní, šéf-inspektore. Proč se podle vás hádali, paní Vilousová? Slečna, nejsem vdaná. Nevím, netuším, proč se hádali. Ale měla jsem o ní starost. Viděla jste u řeky jejího přítele, Harryho Greena? Ne. Mluvila jste s Garethem Heldmanem? Kdepak. Víte, šlo mi především o mou dceru. Dohnala jste ji? Ano, díky bohu. Odvezla mě domů. Jistě, že? Paní Reedová? Ano? Jsem detektiv seržant Scott. Z kriminálky. Jde o Gereta? Ano. Váš manžel ho našel. Netušíte, kde se včera odpoledne pohyboval? Šel na ryby. Vrátil se v hrozném stavu. Gerett byl jeho bratranec. Vycházeli spolu? No, Gerett se o příbuzné příliš nezajímal. Co je to na tom obalu? Obřadní kopí a kalich z doby železné. Staré 3000 let. Patřili keltskému náčelníkovi. Davidův otec je našel v Midsummer Barrow. Před 30 lety. Exem. Hodně roku jsem se hrabal v zemi. Profesore Hensne, přednášel jste o legendě spojené s Midsummer Barrow. Je to tak? O králi rybáři. Mohl byste mě rychle zasvětit? No, král rybář byl zámožný pán. Utrpěl bodnou ránu do sténa. Přesně řečeno smrtelnou ránu. Tak byla zabita naše oběť. Tady, prosím. Podívejte se. David Reed? To on našel mrtvého? Ne. Jak trefné. Jak to myslíte? No, symbolická smrt v Midsummer Barrow a odborník najde mrtvolu. Všechny mýty a legendy se nakonec točí kolem lidského charakteru. V každém z nás zůstalo něco pohanského, nemyslíte? Kupuju od jeho rodiny starý vodní mlýn. Kvůli tomu jste se hádali? Ano, vyjednáváme už týdny a včera mi vyhrožoval, že z naší dohody couvne, prý si to rozmyslel. O nic jiného nešlo? Zatím jste poslední člověk, který viděl Gereta živého. O mrtvých se nemá mluvit špatně, ale Geret nebyl dobrý člověk. Geret vás napadl? Víte, chtěl, abychom byli partneři. Byla jsem proti. Protože už máte partnera, že ano? Podle Harryho Greena. Ano. Trochu mladý, ne? Řekl bych, že váš typ byl spíš Gerett. A jak můžete vědět, jaký je můj typ, seržante? Viděl vás Harry s Gerettem? Přiběhl vám na pomoc? Ani jsem nevěděla, že byl Harry u řeky. Kam jste šla po té hádce s Gerettem? Zpátky k autu a pak jsem odvezla mámu do Kostnu. Harry používá klovení ryb staré železné kopí. Viděla jste ho? Ne. Proč? Ještě nemáme vražednou zbraň. Nevíte, jak Harry přišel k té podlitině na tváři? Proč se tak zajímáte o Harryho? Každý, kdo se včera u řeky potkal s Gerettem Heldmanem, je podezřelý, paní Stoneová.
Dobrý den. Jsem detektiv šéf inspektor Barnaby a to je seržant... Pojďte, něco vám ukážu. Dobrý den. To je z mohyly. Obřadní kopí, které našel můj otec. Určitě. Tím byl zabit Geret? Vezmem si ho a necháme ho v laborce prověřit. Kde jste ho našel? Leželo tamhle, na stole. Dveře byly otevřené. Někdo vešel a položil ho na stůl? Ano. Tady je původní obrázek, jak si ho otec zakreslil. Roger Heldman mu dal povolení, aby mohl v mohyle kopat. Byl to jeho pozemek. Kdy to bylo? Asi před 30 lety. Kopí a kalich nalezl v kamenné komnatě uvnitř mohyly. Otec je nechal tam, kde je našel. A proč? Aby je jeho kolega viděl stejně jako on. Podle keltské mytologie jsou kopí a kalich uznávané posvátné předměty. No kopí máme. A kde je kalich? Jeden je v Ashmoleově muzeu. Je úplně stejný jako ten na obrázku, ale podle všeho z jiného naleziště. Doktor Lavery, který ten vystavený kalich našel, znal Davidova otce. Ovšem Davidova kniha se mu vůbec nezamlouvá. Jenomže teď se našlo kopí. Další nesmyslná akademická debata. Prozraďte mi, proč byly tak cenné předměty ponechané v mohyle? Tu noc došlo k nehodě. U vchodu se zřítil strop a Roger Heldman na místě zemřel. Teta to tam nechala okamžitě uzavřít. Vaše teta je Anne Heldmanová, Geretova matka? Ano. Od té doby se k mohyle nepřiblížila. A váš otec? Odešel, když mi bylo pár měsíců. Mámě se už víckrát neozval. Dozvěděli jsme se, že zahynul při autonehodě. Není v tom bloku uvedený někdo, kdo o tom kopí mohl vědět? Nathan Green. Byl najatý na kopáčské práce. Takže je možné, že Nathan Green mohl to kopí sebrat a pak co? Dal je synovi, který s ním lovil ryby? Myslíte, že ho sem přinesl vrah? Možná. Ale proč sem? Proč zrovna k nám? Blíží se letní slunovrat. Okamžik, který má mystickou moc. To kopí je znamení, abychom toho využili. Pane Reede, je docela možné, že vás chtěl někdo poškodit. Ale stejně tak je možné, že jste tamto kopí položil sám. Dopídil se z pitevní zprávy Rogera Heldmana? Ano, ale byla to foška. Vyžádal jsem i kopii policejní zprávy. Už je na cestě z ústředního archivu, kde ji našli pod nánosem prachu. George Bullard potvrdil, že to kopí byla skutečně vražedná zbraň. Obě úmrtí s ním nějakým způsobem souvisejí. I s mohylou. Možná mají obě nějaký mýtický význam. Vyptávali se na tvůj rybářský oštěp. Prý se ti ztratil. Řekla jsi jim, že jsem Gereta trefil, protože jsem žárlil? Proč jsi jim neřekl, že jste se porvali, když o nic víc nešlo? Protože jsem podezřelý číslo jedna, proto. Řekl bys mi to, že jo, kdybys... Myslíš, že jsem ho zabil? Ne, jenom nechápu... Je to možný? Co se děje? Nic. Nechala tě. Já to věděl.
A navíc ještě zjistí, že ten mlýn stejně nedostane. S tím to nemá nic společného. A vůbec může ho koupit. Ten ho neprodá. Proč ne? Protože ví, že si to nepřeju. Najdi si děvče svého věku. K sobě rovné. Podnikatelka. Ta se zajímá akorát o vlastní kariéru, o nic jiného. Tati. Kdo myslíš, že Gereta zabil? Nemám tušení. Ale oba víme, že si to zasloužil. Byl stejný jako otec, jedno s lidma jako se svým majetkem. Dokonce i s matkou. Nejspíš jdete za mnou, že jo? Ne, přišli jsme za tátou. Díky. Pane Green? Jo. Jsem detektiv šéf inspektor Barnaby a to je detektiv seržant Scott. Jedná se o Gereta Heldmana. Můžete nám říct, kde jste byl to odpoledne, kdy byl Gerrit Heldman zavražděn? Měl jsem doma nějakou práci. Byl jste sám? Jo. No a? Poznáváte, prosím vás, tohle? To je z mého oštěpu. Tím byl Gerrit Heldman zavražděn. Harry říkal, že jste to kdysi našel. Jo, našel. Nebylo to tehdy, když jste pracoval na archeologickém nalezišti? O co vám jde? To kopí zmizelo před 30 lety z mohyly. Proboha, lidi sbírají všelijaké staré krámy. Do takových věcí mě nezatahujte. Do jakých? To kopí zmizelo tu noc, co Roger Heldman zemřel. Tati. Vím, že jste tam tenkrát byl. Co jste viděl? Byla to nehoda. Neměl jsem s tím nic společného. Vzal jste to kopii. No tak, musíme vědět, co se přihodilo. Víte, Paul Ritz říkal, že našel nějakou vzácnost. Tak jsem se tam tenkrát v noci vrátil. Byl to Heldmanův pozemek. Chtěl jsem mu něco sebrat. Něco cenného. Řekněte mi, co jste proti němu měl? Nezabil jsem ho. Tak proč jste nenahlásil, co jste viděl? Neměl jsem potuchy, že je tam ještě někdo. Poznal jste, kdo to byl? Proč jsi mi o tom nikdy neřekl? Jestli byl Roger zavražděn, spousta lidí byla jedině ráda, že se ho zbavila. Viděl jste, kdo to byl? Vím, kdo měl největší důvod. Paul Reed. Davidův otec? Ne, to nebyl jeho otec, víte. A kdo byl otec? Všichni věděli, že Davidův otec byl Roger Heldman. Tady to máš. Moc krát ti děkuju. Vanessa? Vanessa, promluv si s Harrym, prosím tě. Možná. Chápu, jak bolestná je pro vás ztráta syna. Díky.
Napadá vás někdo, kdo by ho chtěl zabít? Ne. Co třeba synovec, David Reed? Vím, proč se ptáte, šéf inspektore. Nathan mi volal. Je to pravda? Že můj manžel byl Davidovým otcem, ano. Ví to David? Ano. Gerrit to věděl taky, ale nikdy jsme se o tom nebavili. Když Paul, tedy sestřin manžel, když ji opustil, sestra z toho tenkrát vinila mě. Proč vinila vás? Myslela si, že kdyby nebylo mě, tak se to určitě nestalo. Paní Heldmanová, nezlobte se, ale musím se vás zeptat na tu noc, kdy zemřel váš manžel. Ale to už je 30 let. Ano, já vím. Myslíte, že se Nathan mohl s manželem poprat nebo tak něco a způsobit jeho smrt v mohyle? Nathan, to ne. Přiznává, že tam byl. Ukradl kopii. Neznáte ho. Nathan byl odjakživa dobrý a věrný přítel. A co třeba Paul Reed? Určitě měl důvod vašeho manžela nenávidět. Ano, Paul byl vzteklý až hrůza. Sestře to nikdy neodpustil a krátce na to od ní odešel. Ona ho pořád milovala. Měli se rádi od malička. Tady jsou. To je Paul, sestra a já. Já jediná jsem zůstala. Skoč mu ještě pro jedno. Cože? Když si paní Heldmanové oznámil, že Nathan ukradl z mohyly kopii, ani se nepodívila, že tam byl. Všiml jsi z toho? Ne. Aha. Zajdi za ním, dej se s ním do řeči a pokus se z něj vytáhnout, jaký je vztah mezi N a Nathanem. Ano? Dobře. Prosím. Měl jsem vám to říct hned. Hrozně jsem se s Garrettem pohádal a vrazil. Klidně mě zatkněte. Zabil jste ho? Ne. Stejně je jedno, co vám řeknu. Můžete mi vysvětlit, proč jste nám předtím lhal? Nevěřili byste mi. Viděl jste ho s vaší přítelkyní? Jo. Myslel jste si, že vás podvádí? Ne. Hodil se k ní a byl zazobaný. Nikdy ho neměla ráda. Ale tomu nebránilo v tom, aby ji otravoval. Tak jste mu jedno vrazil. Jo. Dobře. Na zdraví. Na zdraví. Harry, jaký je vztah mezi vaším otcem a Anne Heldmanovou? To jsem taky nepochopil. Otec je sukněčkář, že jo? Jo, to se stává. Myslím si, že spolu nikdy nic neměli. Jsou takové spřízněné duše. Tušíte proč? Ne. O tátovi ženský se už dávno nezajímal. Co mají moji rodiče společného s Gerettovou smrtí? Pravděpodobně vůbec nic, ale měli jste stejného otce. Je mi líto, že Gerrit zemřel, ale jako brácha se nikdy nechoval. V každém případě byl legitimní syn. A současně tedy právoplatný dědic. Jak jste to vnímal? Mám tento dům, pane Barnaby. Dědictví má sotva co dočinění s tím, kdo je otec. Napadá vás někdo, kdo cítil zášť vůči Heldmanově rodině? Ani ne. Ne. Co třeba Nathan Green?
S Rogerem Heldmanem se nejspíš neměli příliš v lásce, že jo? Zajímalo by mě proč. Proč tomu tak bylo? Máma mi vyprávěla, že Nathan měl za mlada nějakou lásku, pracovala u Heldmanů. Utekla beze slova. Byla ještě dítě. A váš druhý otec? Paul Reed, myslíte, že zabil Rogera Heldmana? Ne. Tu noc byl v Oxfordu s jedním kolegou. A vůbec, byla to nešťastná náhoda. O tím bych se nebyl tak jistý. Máme totiž nový důkaz a to mění celou situaci. Přišla jsem se ti omluvit. Na to je trochu pozdě. Harry, nemyslela jsem to tak. Oba víme, jaký Garrett byl. Jsem ráda, že jsi ho praštil. Odpustíš mi, prosím. Táty se taky vyptávali na všelijaké věci. Vidíš, všichni jsme podezřeli. Nic to neznamená. Víš, že tě miluji. Opravdu. No tak, Harry. Přišel jsem se tě na něco zeptat. Je to důležité. Vím, na co ses přišel zeptat. A odpovídám ne. Musíme v této rodině obnovit spirituální harmonii. Můj syn je mrtvý, zavražděný. Právě proto, co se stalo, musíme jednou provždy pohřbít minulost, jinak se rány nezahojí. Prosím tě. Nedovolím to. Taky mám na ten pozemek nárok. Cože? V podstatě ani nepotřebuju tvoje svolení. Jsi Rogerův syn. Ale rád bych, abys nám povolila přístup k mohyle. Dělej si, co chceš. Jsem na to zvyklá. Od Rogera, víš? Podle výpovědi byl Paul Reed v Oxfordu s vámi tu noc, kdy zemřel Roger Heldman. To už je strašně dávno. Snad se v tom po tak dlouhé době zase nehrabete. Vyšetřujeme totiž vraždu jeho syna, Garretta Heldmana. A je to možná souvislost. Potvrdíte nám, že tady byl? Ano, rozhodně. Byli jste přátelé? Byli jsme kolegové. A pokud je mi známo, máte ve zdejší sbírce keltský kalich, který, řekněme, připomíná kalich, který údajně našel Paul Reed v Midsummer Barrow. Zase ta stará písnička. Ten náš kalich našel jeden můj student na nalezišti, na které jsem osobně dohlížel v Suffolku. Ukážu vám ho. Pojďte. Poslouchej, Davide, byla jsem u právníka.
půjdu na tu oslavu slunovratu. Ale mezi námi se tím nic nemění. Naše manželství skončilo. Přání je otcem myšlenky. Bůh ví, že máme všichni pokušení. Naznačujete, že zápisky Paula Reeda jsou smyšlené? Přesně tak. Ovšem jeho syn tomu nevěří. Doktore Lavery, máme dalšího svědka, který ten nález viděl. Do mohyly měl přístup už jenom Roger Heldman. A Nathan Green. Kopal tam. Viděl to kopí. I ten kalich. Ten kalich tam nechal, ale přiznal se, že ukradl kopí. A tím kopím byl zabit syn Rogera Heldmana Garrett. Kdo jste? Promiňte, Per Hansen. Vzadu bylo otevřeno. Nemohl jsem odolat. Takový krásný starý dům. Co chcete? Manželka mi laskavě přenechala jednu vaši knihu. Chtěl jsem se vás na něco zeptat. A, jistě. Posaďte se. Co pak by vás zajímalo? Zaujal mě ten kalich, který je vyobrazený ve vaší knize. Je strašně podobný kalichu, který jsem viděl v Ashmoleově muzeu. A který našel doktor Lavery na nalezišti v Suffolku. Ovšem, vy tvrdíte, že pochází z Midsummer Barrow. Ano. Kopí se už dostalo na světlo boží. Vážně? Jak to víte? Jeden vesničan se přiznal, že ho ukradl v době, kdy můj otec prováděl výzkum. Aha. Víš, Nate. A já zkrátka nemůžu. Zažili jsme horší věci. Ale tohle je něco jiného. Jsem tady. Jsem s tebou. Jste archeolog, profesore Hansne. A proto vás chci poprosit, jestli byste mi s něčím neporadil. Velice rád vám pomůžu. Mohl doktor Lavery nějakým způsobem získat kalich z naleziště v Midsummer Barrow a pak ho tajně nastražit na jiné naleziště někde jinde? Aby ho tam našel třeba student? Ano, všechno je možné. Co by takovým podvodem získal? Pověst. Ale možná má Lavery pravdu a ty zápisky jsou výmysl. Stejně jako Piltdownský muž. Ale proč? To je to, o čem archeologové většinou sní. Nedotčené místo, které skýtá nebývalé poklady. Nemyslím pouze vzácné předměty, ale artefakty, které jsou symbolické, které nesou nějaký význam, o kterých se dá psát, přednášet. Získat pověst. A obohatit život. Naplnit život. Ale díky podvodu. Například. Na nás. Náš okamžik je tady. Dnes v noci se všechno změní, Miriam. Napij se. Nemůžu. Jestli se spojíme s přírodou a s její starodávnou mocí, bohové nás osvobodí.
Davide, žádné obřady nebo rituály mezi námi nic nezmění. Zázraky se dějí, Miriam. Král rybář nám ukáže cestu. Já nemůžu nejít, ne. Musíš. O té noci jsem na to místo nevkročila. Žádný strach. Drž se mě, nejít, ne. Ahoj, Em. Jsem ráda, že jsi přišla. A omlouvám se, jestli tě David naštval, ale hrozně si toho váží, že nás pouštíš na mohylu. Když jsi tady osobně, tak je to ještě lepší. Zapálíš hranici? Pojď. Vítám tě. Prosím. Na tomto místě mýtické síly a moudrosti propůjčujeme sílu slunci. Oslava může začít. Tak, velice ti to sluší. Podle Davidovy knihy se v noci za slunovratu uvolní veškerá zemská energie. Očividně ideální noc na sex. Tak nepůjdeme radši domů. Pane Barnaby. Sešlo se tady hodně lidí, že jo? Všichni se budou podílet na tom zázraku. Dnes obrodíme lidstvo. Ani se nemusíte obávat, že nevyjde slunce. Starobylí Keltové tyto obavy měli. Slunce vyjde. Dnes v noci se změní svět. Počkej tady na mě, ano? Dané! Chutná ti? Jo. Kde jsme se to ocitli? To snad nemyslí vážně. Prach může být klidně někde v davu. Jo. Dobrý den. Dobrý den, Joyce. Dobrý den. Slečno Willowsová, pane Hensne. Tady to tak voní, nezláká vás? O, to nebude těžké. Co vy? Ne, díky. Jdu s vámi. Mám si ještě. Chcete? Jane Willowsová, že? Ano. Nepoznáváš mě? Jistěže. Přestěhovala se zpátky? A vůbec, jak se ti daří? No, mám se dobře. Máme se dobře. To jsem ráda. Moje dcera Vanessa má ve vesnici pekárnu. Tvoje dcera? Viděla jsi Nathana? Ne. Je tady. Prosím,
Až jindy. Nějaká stará známá? Kdysi jsem se starala o jejího syna. Oh, to jsem nevěděla. Nemám na to hezké vzpomínky. Třeba takhle. Zkusíme to? Jo, jasně. Pojďme přehazovat. Bacha, top, top, top. Tak ještě. No tohle. Promiňte. Ano? Neznáme se? To pochybuju. Skočím si ještě pro jeden. Omluvte mě. Paní Heldmanová, ten mlýn mi zabral několik měsíců práce. Hodně jsem se tomu věnovala. Prosím vás, nechte jí být. Vy se do toho laskavě nepleťte. Neprodá ho, rozumíte? Nejde. Už toho mám vážně dost. Přestaňte se do toho míchat. Nech toho, tati. A vůbec. David počítá s tím, že mu jednou všechno spadne do klína. Je syn Roger Heldmana a dědic. Zkuste na něj uplatnit své vnady. Jste v tom zběhá. Jsem dost unavená. Doprovodíš mě? Kdo je to? Anne Heldmanová. To je matka toho zavražděného? Jo. Jane Willowsová ji zná už z dřívějška. Před lety prý pro ní pracovala. Jak to otec myslel, že se mám na ten mlýn zeptat Davida? Je to pravda, že si David dělá nárok na Heldmanovy pozemky? Jistě, že ne. Je mu to úplně ukradené. Záleželo mu jen na tom, aby tady u Mohyly mohl oslavit slunovrat. A kdy nastane ten velký okamžik? Při východu slunce. Budeme svědky vesmírného zázraku, je to tak? Miriam? Je ti něco? Musím odsud pryč. Nemám odvahu tady zůstat. David slepě věří, že se spojí s vycházejícím sluncem. A naše manželství se opět naplní. Jasně. Půjdeme ke mně domů. My už to tady radši zabalíme. Dobře. Davidovi ani slovo, jasný? Pojď. Co se... Ani se neptejte. Jejich manželství je v troskách už hodně dlouho. Doufám, že víte, co děláte. Jo. Jakmile se slunce objeví na horizontu, vystřelíme proti němu hořící šípy. Oheň proti ohni. Tak jsem to zrovna nemyslel. Jedinečný okamžik. Matka Země se spojí s Otcem Nebes. Vážně? To bude něco. Země bude opět úrodná. Naše touhy naplněné. A všichni budeme šťastní.
Už bych pomalu šel. Ne, počkáme na východ slunce. Panebože, musíme... Ano, Tome. Řekni mi, Joyce, předtím, než Jane Willowsová odešla domů, bavila se s Nathanem Greenem? Ne, myslím, že ne. Proč? Mám pocit, že jsou staří přátelé. Čemu se směješ? Davidovi Reedovi přišel o pointu. Jeho žena se na něj totiž vykašlala. Před východem slunce? Mm-hmm. Čistě teoreticky. Garrett Heldman mohl mít poměr s Miriam Reedovou. Tak ho David zabil. Něco ti povím. Vanessa je taky jedním z potomků Rogera Heldmana. Páni, ten byl ale činorodý, co? Nevěřil bych, kolik toho stihnul. Harry, neviděl jsi Miriam? Ne, bohužel ne. A, Davide! Slunce už brzy ohlásí příchod nového dne. Bude korunovaný nový král rybář. Běžte. Běžte! Šéfe? Úžasné. Co to dělá? Napojí se na slunce. Myslí, že mu to dá sílu, aby zachránil své manželství. Neboj se, klid. Co pak je? Je tady Miriam. David je mrtvý. Ten šíp byl vystřelen odsud. Zoufale hledal svou ženu, chtěl ji najít do východu slunce. Aby mohli ty šípy vystřelit spolu, jde o jakýsi mystický svazek s vycházejícím sluncem. Ale distancovala se od toho, myslela, že ji svádí. Zvláštní dáma. Mm-hmm. Už máme dvě oběti. Myslíte, že se jedná o stejného vraha? V noci tady byl někdo, kdo byl současně u řeky ten den, kdy Garrett Heldman zemřel a měl důvod ho zabít. Kdo? Jane Willowsová. Před mnoha lety u nich pracovala. Byla jednou z obětí Rogera Heldmana. Jestli je Vanessa dcerou Rogera Heldmana, a já se domnívám, že ano, a Jane uviděla, jak se Garrett Heldman sápe na... Vlastní sestru. Nevlastní sestru. Ale proč by Jane Willowsová zabila Davida Reeda? Aby kompletně všechno zdědila Vanessa. Pane Barnaby, už to vím. Vanessa mě volala. Pojďte dál. Díky. Je to otřesné.
Jak vám můžu pomoct? V kolik hodin jste včera opustila slavnost? Domů jsem dorazila kolem půlnoci. Potom jste už nikam nešla? Ne. No já... Slečno Vilousová, věděla jste, že David Reed byl vlastně synem Rogera Heldmana? Ne. Byl o pár roku mladší než vaše dcera. Odešla jste z vesnice v době, kdy se narodil. Kam tím míříte? Včera jste mé ženě pověděla, že jste kdysi pracovala jako pečovatelka pro Anne Heldmanovou. Ano. A David Reed mi řekl, že Nathan Green byl v mládí zamilovaný do dívky, která pracovala u Heldmanových. A že ji Roger Heldman tenkrát znásilnil. Bylo mi 16. Moje první místo. Otěhotněla jste a měla dceru. Vanesu. A pak jste odešla. Nikdy jsem o tom s nikým nemluvila. Předtím, než byl Garrett zavražděn, jste ho viděla s Vanesou, jak se spolu hádali. To pro vás musel být hotový šok, že jo? Nejen, že to byl Heldman, syn člověka, který vám tak ublížil, ale navíc její nevlastní bratr. Byl celý jeho otec. Tak jste se vydala za ním. Už jsem vám říkala, že jsem šla za Vanesou, jestli je v pořádku. Starala jsem se o Greta, když byl malý. Nemohla bych ho zabít. Vanessa ví, že její otec byl Roger Heldman? Ne. Nenašla jsem sílu, abych jí řekla, jak přišla na svět. Mám jí moc ráda. Nikomu jste to neřekla? Ani Nathanu Greenovi? Tomu obzvláště ne. Děkuju vám, slečno Vilousová. Kdybychom ještě něco potřebovali, ozveme se. Tak půjdeme. Pane Barnaby, prosím vás, chci, aby se to dozvěděla ode mě. Chápu. Ale pospěšte si. Půjdu se projít k řece. Nechceš si nejdřív promluvit s policií? Musím udělat něco pro Davida. Ten vrah chodí někde venku. Po smrti Keltové házeli ty nejvzácnější věci do vody. Jako dary bohům. Věřili, že jezera a řeky jsou brány do jiného světa. David tomu také věřil. Musím mu vrátit tohle. Půjdu s tebou. Pane Greene, potřebuju, abyste mi znovu přesně popsal, co se událo u mohyly té noci, kdy zemřel Roger Heldman. Co pak toho nemáte dost? Nechcete radši hledat Davidova vraha? No, události, které se odehrály před 30 lety, souvisejí se smrtí Garretta Heldmana a Davida Reeda. Chtěl bych vědět, a já se to dovím, co přesně se tenkrát stalo. Taková hloupost. Vyběhl jste z mohyly s kopím a zamířil jste k řece. Je to hrozně dávno. Když jste uslyšel vykřiknout Rogera Heldmana, vrátil jste se a uviděl, jak někdo utíká pryč. Nevzpomínám si. Nevěřím vám, pane Greene. Myslel jste si, že to byla Anne Heldmanová? Ne. Myslel jste si, že zavraždila svého manžela? Vůbec nevíte, co plácáte. Je to tak, že jo? Dokonce mám pocit, že jste s ní o tom nikdy nemluvil. Nevím, co dodat. Jenom to, že ona zase naopak věří, že jste jejího manžela zavraždil vy. Já? Jak? Jak si může myslet? Pomsta. Za to, že znásilnil vaši dívku Jane Vilousovou. Anne Heldmanová vás usilovně kryla. Protože byla ráda, že se zbavila svého manžela.
Vidíte, pane Greene, 30 let jste si myslel, že jste jí něco dlužen. Splatil jste v noci svůj dluh? David Reed vyhrožoval, že má nárok na dědictví. Přála si paní Helbenová, abyste ho zabil? Ne. Tak jste ho zabil, abyste ji chránil? Ne. Truchlí nad ztrátou svého syna. Nepřála by si další smrt. Nevím, jestli je zrovna vhodná doba. Ale co jste si s Davidem udělali? Vážně to chceš vědět? Když to v sobě dusíš, ubližuješ si. Vypovídej se a uleví se ti. David byl jako posedlý. Věřil na mystickou sílu slunovratu. Budeš se divit, proč to všechno dělal. Byl impotentní? Nebo to souviselo s jeho skutečným otcem? Víš, já o svém otci nic nevím. Máma si myslí, že mě chrání, ale chtěla bych to vědět. Trefila jsem se? Částečně. Roger Heldman byl i můj otec. Pane Bože. To jsi nemohla vědět. To víš, že ne. David studoval v Americe postgraduál, když jsme se poznali. Hned od začátku mezi námi bylo zvláštní pouto. Věděli jsme, že k sobě patříme. Rozhodli jsme se, že se vezmeme a napsali jsme to rodičům. Miriam. Mysleli jsme, že spolu dokážeme žít jako bratr a sestra. A šlo to? Chvíli. Pak David odhalil mýty a legendy, podle kterých by to bylo zase v pořádku. Za slunovratu mu bohové měli dát souhlas k tomu, aby s tebou mohl znovu spát. Byl jako šílený. Zadržte! Policie. Co pak tady děláte? Víte, hledám tady paní Reedovou. Vážně? A co od ní potřebujete? Ty zápisky. Chtěl jsem je odkoupit pro muzeum. Co tak najednou? Divil byste se, jak lidi po smrti blízkého vyvádějí. Rázem povyhazují všechny jeho věci. Sám jste říkal, že se jedná o podvrh. Proč ho dávat do muzea? Doktore Livery, povězte mi, prosím vás, jak jste doopravdy přišel k tomu kalichu? Nebyla to ve skutečnosti odměna za falešné alibi, které jste poskytl Paulu Reedovi? Ten Heldmanová si myslela, že manžela zavraždil Nathan Green. Když jste potvrdil, že Paul byl s vámi v Oxfordu, neměla důvod o tom pochybovat. Domníval jste se, že do mohyly vstoupili jenom dva lidé, Paul s Rogerem.
Ale bohužel tam byl i Nathan Green a viděl ten kalich. To je tvrzení proti tvrzení. A ten kalich mě ani tak nezajímá, ale vy jste spáchal vážný přestupek, doktor Olivery. Poskytl jste Paulu Reedovi falešné alibi, takže jste spoluviníkem vraždy. Byla to nehoda. Víte, co bude nejlepší? Odpoledne přijdete na stanici a sepíšeme protokol. Paul je mrtvý. Pro boha, co na tom teď záleží? Záleží na tom. Tak dnes. Na 3 hodiny. Naschle. Takže Paul Reed zavraždil Rogera Heldmana. Jak nám to pomůže v tom, kdo zabil Gereta a Davida? Jednu otázku jsme si dosud nepoložili. Geretův vrah zanesl kopík Davidovi domů a položil ho na stůl. Proč to udělal? To nevím. Chtěl to hodit na Davida? Je tu ještě jedno dítě Rogera Heldmana, které má nárok na jeho pozůstalost. Dcera Jane Willowsové. Vanessa? Ano. Ano? Ahoj, Nathane. Jane. Proboha. Myslel jsem, že jsi. Neměla jsem utíkat, měla jsem se ti svěřit. Jane, stačilo přece tak málo. Možná. Zklamala jsem tě. A Jane. Mohla jsi za mnou přijít. Vždyť víš. Já nevěděla jsem, jak ti to mám říct. Tolikrát jsem o tom snil, že tě uvidím. Jen abych věděl, že jsi v pořádku. Ani nevíš, jak se mi chyběl. Nemohla jsem. A Jane. Moje Jane. Taková doba. 35 let. Proč se vrátila? Bydlí tady moje dcera. Tvoje dcera? Vanessa. Takže? Je Heldmanová, Nathane. A je zamilovaná do tvého syna. Vy jste věděla? Od včerejška. Nelituju toho, že se mi Vanessa narodila. Vanessa? Není divu, že je to nějaký blázen. Asi pozná dobrého člověka. Radši zůstanu. Ne, ne, běž. Počkej na mě u mlýna. Určitě. Dobře. Není tam. Prý odešla k řece s Miriam Reedovou.
Co se stalo? Nevím. Sestry. Takže s Davidem byli... Věděla to. Když to zjistila, chtěla odejít. David ji nechtěl pustit. Nemohla ho zabít Miriam. Miriam? Ta by to nedokázala. Byl to její bratr. Měla ho ráda. Ale nijak nám to neosvětlilo, kdo zabil Leiberyho. Je jenom jediný člověk, který zná pravdu o Paulu Reedovi. O tom kopí, o kalichu... A o těch nálezech v mohyle. Vše to souvisí. Klíč k této hádance má N. Heldmanová. Paní Heldmanová, víme, že ani vy, ani Nathan Green jste nebyli zodpovědní za smrt vašeho manžela. Ale něco od vás potřebuju vědět. Na oslavách slunovratu. Vám jeden člověk připadal povědomí. Vzpomeňte si, co vás na něm zaujalo. Prosím, zamyslete si, je to velmi důležité. Jeho smích bylo mi povědomé, jak se směje. Paul. Smál se jako Paul. Jako Paul Reed? Ano, není to divné po tolika letech. Paul Reed odsud odešel. Ale kam? Někam do Skandinávie. Do Norska? Možná. Nechápu, kam tím zahynul při autonehodě. Slyšela jste něco o té autonehodě? Nějaké podrobnosti? Nevíte něco bližšího? Ano, auto začalo hořet a hořel? Tak to oznámili sestře. Děkuju. Jedeme. Ale... Kam? Do Kosnu? Ne, jedeme za Miriam. K ní domů. Přejel si to. Co tady děláte? Kdo vás sem pustil?
Ale tohle je můj dům. Pochybuju. Co chcete? Chci svoje jméno, chci svůj dům a chci svou práci. Nerozumím vám. Ne. Když jsem přišel, všiml jsem si dopisu s vaším dívčím jménem. Znal jsem vaše rodiče, Miriam. Okamžitě jsem pochopil, co měla znamenat ta Davidova směšná šaškárna kolem slunovratu. Takže, kde pak to máme, Miriam? Odejděte odsud, okamžitě. Ano, tady to je. Manžel neměl velkou představivost. Obzvlášť při opisování díla, které jsem napsal. Váš manžel a Lavery, oba průměrní ubožáci, handrkovali se jako děti kvůli práci, kterou jsem musel kvůli vašemu otci opustit. Pojď za mnou. Měl jsem to už udělat před lety. Zbavím svět všech Heldmanových bastardů. Pane Polerite. Cože? Zatýkám vás za vraždu Garetha Heldmana, Davida Reeda a doktora Jamesa Laveryho. Také vás zatýkám za vraždu Rogera Heldmana. To je Paul Reed? Po plastice máte možná jinou tvář, ale exém nemáte, že ne? Nechtěl jste si umazat rukavičky, když jste jedl párek v rohlíku. Nosíte je, protože máte na rukou jizvy po popáleninách. Málem jste uhořel při autonehodě. Máte dokonalý postřeh. Pomstil jste se Rogeru Heldmanovi za to, co provedl vaší ženě. Zavraždil jste ho tenkrát před mnoha lety v Mohyle. Vrátil jste se do Midsummeru s úmyslem znovu vraždit? Ne. Ne, to ne. Vrátil jsem se ze zvědavosti, jenom tak. Proč jste zabil Garetha Heldmana? Kvůli tomu kopí. Šéf inspektore, našel jsem ho v Mohyle, bylo tady moje. Garet ho našel, Harry ho nechal ležet v trávě. Čoural se s ním přes most. Potom se pokusil znásilnit dceru Jane. Tvrdil, že patří jemu. Ani nechtěl, abych se na něj podíval. Jako jeho otec. Tak jste mu ho sebral. Dobrý den. A co pak to máte? Jsem archeolog. Povím vám, co to je. Myslím, že to vím. Když jste zjistil, že mrtvého Garetha našel David, tak jste mu to kopí položil na stůl. Aby to vypadalo, že Garetha zavraždil on. Mohlo to krásně vyjít. Když jsme ho nezatkli, tak jste ho zabil. Proč jste to udělal? Kvůli jeho knize? Jeho knize? Vždyť to byla moje práce. Proto jste ho zabil? Jak si mohl dovolit vydávat mou práci za svou? David si sebou přinesl dva šípy. Jeden pro sebe a druhý pro Miriam. Ale Miriam odešla. Našel jste ten druhý šíp a použil ho. Proč jste tak houževnatě zastával názor doktora Laveryho, že ten deník je podvod? Bylo to zbytečné. A navíc se našlo to kopí a vy jste věděl, že v Mohyle byl taky Nathan. Chudák Lavery.
Vždycky byl na obtíž. Nemohl se dočkat, až se mu deník dostane do rukou. Těšil se na to, že ho vystaví jako podvrch. Byl jste tady, když jsem přišel? Ano, bavil jsem se, jak se vytáčel, když jste se vyptávali. Sledoval jste ho k mlýnu. Bál jsem se, že chce zabít Nathana Greena, jediného svědka, který viděl kalich a kopí na vlastní oči. Předběhl jste ho. Nathan Green si nezasloužil zemřít. Je to správný chlap. Těžce se tam napracoval. No nic, půjdeme. Měl jsem to tady rád. Narodil jsem se tady. Byl jsem tady šťastný, dokud mi Roger Heldman všechno nesebral. Nenechal mi vůbec nic. Musel jsem si to vzít zpátky. Bronzový keltský kalich a kopí pocházejí z naleziště v Midsummerberou. Ta je lepší. Nevěřil bych, jak je archeologie nebezpečná. To tady máte běžně tolik mrtvých? Na to si časem zvykneš. 3 vraždy jen proto, aby se změnil nápis ve vitríně? Nejde jenom o to, že přepsali nápis, Dané. Byla to lež. Teď je to pravda. Aha. V českém znění Ladislav Frej, Martin Stránský, Ivana Milbachová, Ivan Jiřík, Miriam Chytilová, Aleš Procházka, Miloš Hlavica, Valerie Zavacká, Pavel Pípal, Daniela Bartáková, Miluši Šplechtová, Jan Šťastný, Jan Pohan, Martin Kolár, Jana Altmanová, Kateřina Halešová a další. Zvuk Svatopluk Cechel, produkce Zdena Sirotková, Jana Prášilová, překlad Renata Polišenská, dialogy a režie českého znění Jaromír Polišenský. Ve studiu Espro Alfa vyrobila TV produkce AS pro FTV Premiéra SRO Televize Prima 2004.